Vítám vás na serveru PvP od Netfire a se mnou je tady Kakaku. Čau. Jak jistě víte, dnes, nebo respektive nevím, kdy to tam hodí, možná včera, proběhl vibe PvPčka, neboli jsme museli smazat mapu, předělat všechno nově. Rozhodli jsme se to udělat z mnoha důvodů, které vám v tomto videu popíšeme. Popíšeme vám také změny, které byly provedeny. A asi nejlepší bude přímo přejít k věci. Za prvé jsme smazali veškeré diaor, které byly na mapě. Potom jsme omezili mapu na 2000x2000. Mapa je omezená kvůli tomu, aby se hráči potkali a bylo to PvP, hráč versus hráč, a ne hra na schovku, jo. Teďka Kakaku vám něco řekne k tomu, jak diamanty získat, když teda jsme je odstranili. Takže k diamantům. Vůbec proč jsme ty diamanty odstranili? Diamanty jsme odstranili proto, protože spousta hráčů si v další části hry, jakby v pozdější části hry, měla dva steky diamantů, nebo dva steky diamantových bloků a pak už to nebylo souboj PvP, ale spíš souboj prostě, kdo hraje díl, kdo má víc diamantů, kdo má lepší enchant. Tak tohle to přesně nechceme a proto jsme teda udělali to, že diamanty lze získat jenom několika málo způsobama. První ten způsob je samozřejmě webshop, takže že si je můžete koupit normálně za reální peníze. Druhý způsob je, že si je můžete koupit za herní peníze, dolary, ovšem za hodně drahou cenu, přesněji za 20 tisíc jeden diamant. Tady to vidíte, jo, tady je ten obchod a admin shop a tady jsou všechny věci, co se dají koupit za herní dolary. Třetí věc jsou dungeony, eventy a podobně. A ta čtvrtá nejlepší věc, která se mně teda osobně nejvíc líbí, jsou pevnosti. Pevnosti vlastně jsou to jakoby v tom, že pevnosti se dobývají. Každý den vlastně přijde člen admin týmu a zhodnotí, jak se bitva vyvíjí. To, že máte pevnost dobytou, vlastně se pozná tak, že v příslušné části pevnosti se nalézá vždycky na jeden diamond blok. Na ten diamond blok si můžete umístit svoji cedulku a s vaším jménem. A podle toho, kdo tam tu cedulku vlastně má, tak toho ta pevnost je. Jednou za den teda za každou pevnost hráč může obdržet až 3 diamanty. Já teda doplním to, že na cedulku musíte napsat vážných správně. Mimochodem, Kakaku portní se k jedné pevnosti, ukážeme to přímo. Asi půjdeme k lodi, snad to je portnu. Já to budu zase brát od jedničky, jo. Já to tady mám Jo, to, tak já tě. to je jedno, tak asi bude stačit jedna, že jo. Tak, pevnost. Pevnost je tedy tohle. Před pevností je vždy napsáno, že se jedná o pevnost. V tomto případě je pyramida. A cedulky v pevnosti slouží něco jako vlajka. Hned se tam dostanu k tomu. Tam tady nějak doskáču. V pevnosti je prostě umístěna takový katakomby. Nějaký místo. Třeba pod ní, někdy to je nahoře. Ve které je tady již zmiňovaný diablok, na které můžete stavět. Tady přijdete. Máte tu cedulku KKK 1, 2, 3 a tím, že tu máte svoji cedulku, znamená to, že pevnost je dobytá právě vámi. Samozřejmě kdokoliv další, jakýkoliv jiný hráč může přijít, cedulku zničit a postavit tam svoji, proto byste pevnosti měli bránit, že jo. Další věc, proč to kontrolujeme v různou dobu denní, je to, že kdybychom to kontrolovali třeba striktně v 5 hodin odpoledne, tak všichni na to budou celý den kašlat a vždycky to dobíjí jenom v 5 hodin odpoledne. Tak proto to bude třeba v 7 hodin ráno a taky to může být 7 hodin večer, v 9 hodin večer a tak dále. Navíc to neomezuje operátory, že by třeba v 5 hodin museli být na serveru, můžou přijít až 7. To je jenom tak na vysvětlenou. Myslím, že si ještě ukážeme dungeon, ale teďka vám ukážeme další skvělou věc, co jsme přidali. Asi vás všechny štvalo to, že když prostě jste bouchli do nějakého hráče, tak prostě on se zbalil a utekl a honili jste se s ním třeba půl mapy, půl hodiny a stejně vám ještě nějak prostě utekl, zmizel a tak dále. Vymysleli jsme na to řešení. A hned si ho jdeme ukázat, takže po krátkém střihu jsme zpět. Po krátkém střihu jsme zpět a naše skvělá metoda
spočívá v tom, že jsme kompletně vylepšili lukostřelce a je tu několik změn. První je, že existují headshoty. Namířím Kakakovi na hlavu, trefím ho do hlavy, dá mi to Jsem. headshot, dvakrát damage. Určitě se ptáte, proč se tu objevila tady tak obveb. Je to kvůli tomu, že na luku jdou nastavovat mody. Nestřílej po Nevím. mně. Au. Jde to dělat tím, že buď kliknete levým tlačítkem do vzduchu, tady se vám mění mody, jak můžete tady vidět, a nebo dáte shift a taky se vám mění mody. Teďka si asi řekneme něco ke každému k tomu modu. Normální mod je prostě normální. Trefím ho kam chci a prostě klasicky mu to ubere. Plus navíc je vidět, kolik má HP, což je další velký plus. Vezmu si web, ten jsme právě viděli. To je třeba, když vás někdo pronásleduje, střelíte to po něm a on se nepohne a vy ho třeba můžete takhle mlátit mečem. Jo? Přímo kritikalama. Pokud pronásledujete někoho, tak doporučuji dát slowing. Pojď kakaku. A už mě neuteče. To zpomalí. A to je, Super kdybyste. nejrychlejší, co můžeš. No, tak samozřejmě lukem mlátit nebudu, ale. Prostě to je, kdybyste hodili nějaký zpomalovací push na dálku. Je to fakt dobrý. A teďka samozřejmě to nebude všechno zadarmo. Tady tohle stojí stringy, tudíž další cenná surovina ve hře bude string. Potom je tady mod Eagle Eye, který žere, myslím, dvě skla. A měl by ten šíp letět rychleji, pokud se nepletu. A možná by měl být přesnější, nevím. Větší dostřel. Taky nevím, já jsem to zkoušel, mi se teda moc nezdá, že by to teda bylo, ale okej, no. Hey, wait a second. Jo, je tu samozřejmě cooldown těch šípů, takže nemůžete ho spamovat třeba těma pavučinama do nekonečna. No, nevím, že se podíváme na ten Eagle Eye. Jako vypadá silně, možná má ještě dvojnásobný damage. Nevím teda. Počkám 3 HP, no. Dobře. To jsme vám ukázali takovou metodu, jak takzvaně chytat hráče. A ještě dáme si jeden střih a ukážeme vám, jak vypadá takový dungeon. Teď se s Kakakuem nacházíme u dungeonu, neboli u místa, kde se bojuje o takzvaný poklad, neboli čestku plnou zajímavých věcí. Dnes vám ukážeme, jak to tady vypadá. Je to teda všechno ručně postavený, protože generovaný dungeony vypadají celkem slabě, no. Máme na sobě nasazené věci, co normální hráč mít může, z čeho dosáhne celkem v pohodě. Mám iron brnění, diamantový meč a potom mám ještě golden apple, které se kraftí ze zlata, takže Jinak, pokud si všimnete tady takhle, když do toho zombíka mlátím, tak na něm ubývají životy, což je taky další dobrá věc, proč teda novinka taková. jakože vidíme, kolik jim životů ubývá, no. To je hodně epic. Taky super, si dám jablíčko. Tak, dostáváme se sem a tady je napsaný za mřížem je obávaný boss. Zkus se k němu dostat, tak asi přes mříže to nepůjde. Naštěstí asi tuším, kudy se sem dostanem. Myslím, že nějaký z A těch nestřihneme to, aby to obrazů. nevěděli. No, jasně. Tak to Takže nějak my to trochu střihneme. přestřihneme. Hledat bude, no, budete muset hledat, kudy, jo? Takže střih. Právě jsme našli chodbu, která vede nejspíš k bossovi. Kaš, jo, dobrý. Jinak teda já bych mohl hráčům doporučit jedině, aby na bose chodili ve více lidech, protože je to opravdu hardcore. A máš kreativ zapnutý, ne? Nemám. Nemáš? Dobrý. A používali ty elíky na ty šípy na No jo, prostě aby pomohu. používali ty spolovací šípy. Tady přesně Jenom. tady to, čím se nemůže nikdy trefit. Jdem? Jo, počkej, já si jenom připravím ten šíp, pak jako, abych Jinak to je docela měl. velká pravděpodobnost, že to nedáme, protože tady ten boss je opravdu hardcore, takže tak Jdeme se na nic to. nestane. Už jde. O, dobře. Já jsem se trefil. No něj. Jak Ten můžete se vidět, trefit. má opravdu hodně životů. No to, jak to, on jak je rychlej do... No ten jako, ten si to valí. Tak víš co je to robul, že jo? Musí. Aha. Je, promiň.
Dobré, trefil Korně, já jsem. jsem v té pavučině teďka. Nepříjemné. Ano, Počkej. trošku. A já jsem se netrefil. A, já si srandu. Já ho odlákám. Ten dává šlupky. A, kurňa. No, a já jsem mrtvej. To tam kaku nějak dobojuj, já jdu respawn. Aha, tak pojď na mě v kreativu, ať vidíš aspoň, co se jo, dávám. Já si dám GMko, portní mě teda k sobě, nebo... Ukaž to, kaku, jestli to půjde. Jo, dobrý, jsem tady v kreativu, no. Kaku, teda je asi lepší válečník než já se to ještě budu muset no, to všechno bych neřek. naučit. No, bych neřek. No tak jako já jsem tady ten druhý, že jo, já jsem robul. Nemám se ratet strike, jo, a zase slowing, hop. Dobré, no. Ubráš si to kombí dlouho. Celkem. Jo. Prostě A je bez, to. no. Dobré, paráda. Jo, Jakmile zabijeme bose, dokážeme se dostat do čestky. Co je v čestce, to necháme překvapení pro hráče. Abyste měli podívám. důvod sem dojít. On tam stejně asi nic, on tam stejně nic. Teď stejně, tam já, nebude tam nic, protože už to vykradli, ale tak... Pro příští... Vlastně to se regeneruje zhruba jedenkrát denně. Zase přesný čas vám neřeknem. Já mám menší střih teďka teda, jo? Jo. Co bych řekl závěrem? Závěrem asi musím říct to, že rozhodně bych chtěl poděkovat všem buildrům, co pomáhali se stavbou nového PvP. A hlavně bych chtěl poděkovat hráčům, kteří na PvP hrají. Díval jsem se, chovají se slušně. A myslím si, že by bylo super, kdybyste se přidali i vy a zahráli si s námi PvP, protože jsme do toho fakt strčili hodně času, hodně práce a myslím si, že výsledek je vidět. To určitě, no. Takže pod popiskem, no, v popisku videa bude IDčko serveru a myslím, že bychom se s vámi mohli rozloučit a možná skakakujeme u dalšího videa, se mnou určitě u dalšího videa se budeme vidět. Zatím se mějte, čau. Čau, čau.